než Richarde? Nechápu smysl téhle hry. Pravidla jsou jednoduchá. Hra končí, když se všichni najdou, nebo když se ten, který představuje to, vzdá. A ten, kdo představuje to, jsem já. Úřadující šampion schovávané! A proto jsem si dneska vzala i šampionovou medaili. No, já ji nevidím. To je proto, že je schovaná. Víš, Segro, tentokrát tě porazím. Cvičil jsem tajemné umění ninjů ve schovávání. Jsem ten, co mi zjistí jem. Rád bych se obrátil na ty, kdo se zde schromáždili a něco podotkl. Tak dobrá, má snad ještě někdo něco na srdci před tím, než začneme? Ano, o to se tu právě snažím. No, promiň, Richarde, někdy je tvůj hlas tak monotónní, že ho ani neslyším. Prosím, klidně pokračuj. Dobrá, takže jak jsem řekl, princezno... Omlouvám se, mám tě ráda, Richarde, ale máš velký talent být poněkud nudný. Jak jsem řekl, tato hra nás jen odvádí od produktivnějšího využití času. No, žádný strach, Richarde, bude to hned hotové. Obvykle všechny najdu velice rychle. Protože jsem zkrátka dobrá. Ale už dost mluvení. Hra začíná! Hodně štěstí všem! Schovej se, Richarde. Ne, právě mě volá jisté velmi okouzlující papírování. Richarde? Co pak? Neslyšela jste? Richarde? Tak fajn. Hurá! Ne, abys mě zklamal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Před Mikulou, za Mikulou! Jsem zcela nezjistitelný ninja. Ten papikon, kde pak asi může být? Možná bych měla zkusit najít jiné, mnohem snadnější cíle. Tak prázdné město. Určitě se nikdo nemůže schovávat tady. Mamže! A nebo tady? Mamže! A není možné, aby se někdo schovával tady. Mamže! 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 Pokus, hoši. Kdo pak nám to zbyl? Krokořábe, kde pak jsi? Tak jen vylez, ať jsi kde jsi? Mě tak snadno nenachytáš. Jsi krokořábe, hned se vrať! Jsem sticha, nehýbu se, jsem skrytý. Ne, jsi nalezen. Ne! Mám tě, měl bys líp smíchat barvy bahna. Ta zelená tě totálně prozradila, tak jo, měj se. No páni, a papikorna pořád nemám. Ninja ukryt! Co pak je tohle? Bezplatné občerstvení? Tak tohle bylo ofous, ale jsem stále úspěšný. Teď vy, doktorko Foxová. Kde pak jste? Jsem k nenalezení v maskovacím modulu liščí díra. Počkat, co to tam dělá? Och jo, matiko. Podívejme, 1+1, to je opravdu těžké. No tak, vy to víte, je to tak snadné. 1+1 je 7. Ne. Květina? Oh, no tak Unikitty. 1+1 je superkámoš? Ale ne, tohle není ono. Vyskyřník, kobotnice, boty, jsou to dvě Unikitty. 1+1 jsou 2. Sakry. Mám vás. Dobrý pokus, doktorko, ale já vím, že vy nevyřešené rovnici neodoláte. Matika, ta moje věčná slabost. Takže koho jste už našla? Hned to zjistím. Mám vlastně všechny kromě Richarda. Aha, to ovšem bude hračka. Richardu, pokoj! Ahojky! Tady jsi! O, kde by se mohl skrývat? Pravděpodobně posteli! Jo, mám tě! Pokud není ve svém pokoji, už vím, je ve druhém pokoji. Není na žádném ze svých oblíbených míst. No tak dobře, Richarde. Kdo by si pomyslel, že nakonec budeš právě ty velký soupeř? Výzva se přijímá.